přepinkávali věci stokrát denně a chatovali a skypovali a tak. Lidi chtěli tvořit, Estera Hinka, bylo skvělý. A reakce na Facebooku byly milý, nebyla tam žádná jako vysloveně negativní reakce, takže ty lidi to četli rádi, čekali na další pokračování. Super. Na ten literární a reálný svět, tak myslím, že to byl experiment na druhou. Příběh nad příběhem.